Hej ho lidi, vítám vás v mém úplně novém gameplay na slibovaný Battlefield 1. Jak můžete vidět, tak je to tedy z bety, jak jsem již v několika videích sliboval, nevím ještě jestli jsou vůbec na YouTube ty videa, ale nakonec jsem se odhodlal teda natočit Battlefield 1 po několika dnech, jelikož jsem nevěděl, kdy to natočit, no a mám rank 21, takže to trvalo dlouho, než jsem se rozhodl. Nevím, kolik gameplayů teda z Battlefieldu 1 bude, ale minimálně tento jeden na YouTube určitě bude. Jestli další, to už záleží, jak se jim bude chtít, jelikož to je jenom jedna mapa, takže stejně víc nabídnout ani tato beta nemůže. Teda možná více gameplayů by bylo zbytečné, ale jsou tu dva mody, možná budou dva gameplaye každý na jeden mod. Ale v tomto gameplayi budu teda točit na mod Conquest. No. A jak v každém gameplay vždycky ukazuju, tak můžu ukázat nastavení, ale ještě dřív než ukážu nastavení, tak se můžete podívat nahoře. Nahoře je 30, což je počet frameů za sekundu. Framerate budu to hrát na 30 fps. Sice hra mi jede na 60, ale nemůžu natáčet na 60, protože by mi to ukouslo dvakrát více místa, jelikož tady musím natáčet frapsem. A jiným natáčecím programem mi to nejde, ani Bandicamem, ani DX Story, takže musím natáčet frapsem a jedna minuta videa zabírá 2 giga, takže docela brutál. Točím to na HDčku, takže to bude v HDčku, ale 60 fps určitě ne. To by zabíralo 4 giga, jedna minuta, na to místo vážně nemám. Můžeme se podívat do video nastavení. Hraju to na Full HD, jak jste mohli vidět, jinak hraju Medium, Hide textury a filtrování textur, neboli ostrost textur mám na Ultra. To je docela důležité, jelikož jinak je to takové v pozadí mázle. No a jede mi to na 60 v pohodě, Full HD. Ale jak jsem říkal, nebudu natáčet 60, jelikož za prvé na YouTube nenatáčím 60 a za druhé by to hodně zabíralo. Ještě jsem neukázal jednu věc v audiu, možná to hodně lidí neví, ale hodně lidí si stěžuje, že mluví ženská v pozadí, můžete si to změnit na muže a já to mám taky změněné, takže kdo by nevěděl, tak si to může přepnout. Je to taková skrytá možnost, ale defaultně to je ženská tam hozená. Tak hodíme teda random. Počkáte se, ještě podívám, jak dlouho točím. Jo, dobře. Jak dlouho natáčím, abych věděl plus minus, kdy skončit. Takže dáme tady Conquest. Dáme Matchfinder, Matchmaking. Teda pokud to půjde, protože ze začátku servery opravdu haprovaly. Ale teď to jede normálně, jak vidím. Předevčírem vyšel trailer na Call of Duty novém, na multiplayer a jsem tak zklamaný, že musím otočit o 180 stupňů a říct, že Call of Duty nové si nekoupím. Měl jsem do toho hodně velké naděje puštěné, ale jak jsem viděl ten multiplayer, tak mě to dostalo do kolen tak, že si to nekoupím. A to z jednoho důvodu. Ten multiplayer je kopírka Black Ops 3 a jak jsem točil gameplay na Black Ops 3, tak jsem říkal, že to je nejméně zabavný multiplayer, co jsem hrál, že mě nebaví. Tak bohužel Infinite Warfare, sice nejspíš single bude mít dobrý, ale kupovat hru za 1200 korun jen kvůli single playeru se opravdu nevyplatí, když ta hra má multiplayer a stojí na něm. To ve slevě koupím, ale hned při vydání ne. Takže jsem otočil o 180 stupňů a asi si koupím Battlefield na mulťák. Ale asi až na Vánoce, nevím jestli při vydání, ale na Vánoce určitě. Tak, mohli jsme si teď vybrat skvadu, ve kterém můžeme se pak portovat na kamoše, neboli spavnovat. Vidíte, máme tu 5-4 kamoše a jsme jakoby ve skvadě v týmu, jakoby v grupě. Pak tu funguje customizace vojáka. Jsou tu 4 klasy, jako obvykle, kulomečík s SMGčkama, pak medic s rychlopalnýma puškama a myslím, že taky automatika s automatické pušky, jakoby rychlopalné. Pak tu máme těžáka,
s těžkými kulomety a snajpera s odstřelovačkami. Každá klasa se levlí zvlášť. Jak vidíte, za žádné jsem nehrál kromě snajpera. Za snajpera už mám všechno otevřené a koupil jsem si nejlepší odstřelovačku Gewehr 98 Marksman. Je to i verze Sharpshooter, ale jak jsem zjišťoval, tak na odstřelování jsou nejlepší typy Marksman, jelikož mají ten zaměřovač na delší vzdálenosti, že to přibližuje víc. Jinak je taky dobrá ještě ruská. Ruská 1895 Marksman a základní je SMLE MK3 Sharpshooter. Tak potom mám německou pistol, flash, flare, světlici, kabulet na poškozování nepřátelských tanků a různých vozidel. To prorve vozidlo, ale jenom ubírá to pět životů, jakoby. Pak mám obyčejný frag grenade, jelikož gas grenade moc neubírá, každý se tomu vyhne, impact grenade málo ubírá, anti-tank grenade ubírá jen 20 životů tanku, takže na nic, a smoke grenade k ničemu, a pak jsou to ještě takové navíc. Hatchet, to je na blížku zbraň, takže jakoby sekira, to se myslím hodí nejvíc to asi ubírá, jelikož to je řezná zbraň, že ano. Tak ale pustíme se do hry, abych dlouho neutálel, půjdeme rovnou do letadla. Jelikož máme tu možnost, tak proč ne, že ano? Hraju to teda na 30 fps, takže nejsem zvyklý to hrát na tak nízký framerate. Tudíž budu asi víc umírat a méně zabíjet. Tak, hodíme bombu. Na někoho. Nesefil jsem se, nebo spíš jsem zmačkal opačné tlačítko, než jsem chtěl. Možná se do někoho strefíme. Ale asi ne. No, obral jsem 45. To počkat. Jinak vozidla nepotřebujete ani inženýra, jelikož se opravují, můžete si upravovat sami. No, stal se mi jeden problém, nemůžu teď nic dělat, jelikož se to stává v této betě bug, že se vám lagne hra a odpojí vás to. Takže se potkáme v nové hře, protože to stříhnu. Tak, jsme v nové hře. Škoda, že mě to odpojilo. Že mě to odpojilo ze hry. Nevím, proč se to stává, je to prostě ještě podle mě bug nebo nevyladěnost, kterou musí autoři do vydání plné hry opravit. Nevím, jestli se to ale děje jenom mně, že ano. Jiné hry neznám, jiné lidi neznám, co by jim to dělalo, to samé maximálně mého bráchu. Tak ale máme stejný internet, takže tam to je jisté, že by... Tak, za 80 jsem hitnul. No, to zabil kámoš. Tak, mohl bych kabulet na tank použít, ale bohužel bych mu teda moc neubral. To byl ten marksman, teda sniper, co jsem mu ubral jenom. Tak, půjdeme tady radši, přímo do boje, přímo do ohniska. Ohniska bitvy. Tak, no. A můžeme použít bajonet, já ho ale použiju spíš k přesunu, jelikož to je rychlejší než sprint. Sice pak nemůžete běhat, ale hodí se. Tak. Tak můžu kablet ukázat, jak vidíte, tak za 7 jsem ubral. A po kulce se to jakoby nabíjí. Čekat. Už jsem skáňal, už jsem chtěl vystřelit. Už jsem chtěl vystřelit, ale on vystřelil první. Tady zabít někoho, to... Jdeme na letadlo. Z letadle mě to baví, občas tady. V této hře se mi to i daří někoho zabít, dokonce.
Sice bombarder je asi lepší, jakoby tak na obyčejné střílení, ale... Možná jsem ubral, ne, neubral samozřejmě, že jsem neubral, jsem se nestrefil úplně zcela. Tu máš. Tak, zabil jsem toho týpka na koni. Zabil jsem dalšího týpka s karabinkou. No, zabil jsem dva lidi. S takovou slabou zbraní, co jsem měl, to se divím docela. Sice na koni jsem byl, ale už jsem se nedokázal strefit s tou puškou. Nadává na ranu až na dvě podle životu nepřítele. Tak, super. Jak mal být za mnou? Víte, na 30 fps se docela blbě se sniperkou zaměřujem. No, asi tak. Škoda, že ty nahrávací programy nefungují. Já bych si to dal na těch unlocknutý, ale tady to v tom Frapsu fakt nejde, protože jak si dáte ve Frapsu unlock, tak vám to stejně hodí na 30. Po 10 sekundách natáčení. To je docela nevýhoda, takže... zbyl mi jeden život, dva životy. To je docela hustý, to je hustiárna. Tak, to bych mohl odstřelit někoho. Na druhé ano. V okně byl. To je blbě, že vám tu vidí ten lesknutý zaměřovač. A letadlo, super, super, to chci. Že to je ten lesknutý zaměřovač, když zaměřujete se snajperkou, to je docela znevýhodnění snajperu. Tak, teď se snad do někoho strefím. Proč 200 expů, co jsem udělal? Co jsem udělal dobře? Nevadí? Letadlo mě zestřelilo, ale to vůbec nevadí, protože můžu obsadit tady tento outpost. Je tu i nějaký... Jo, někdo tu střílí. Takže to bude nepřítel, dejme tomu, tam. Jeho obejdu. Jako správný týpek. Jelikož já nemám moc dobré zbraně teď. Sakryš. Se nemůžeš strefit, co? A AA gun, no samozřejmě. AA gun na pozemní jednotky. Velice účinný, velice. Velice účinný. Kde to hodíme? Tady. Tady jsem se ještě nedeployoval. Sakryš, tak. Jako bych z blížky zabil, ale bohužel není k tomu příležitost zatím. Počkej, tam někdo je. No samozřejmě, tu se nestrefím. Au, jo, jako dobrý, jako kámo. Teď se mi přestává dařit. Letadlo. Tam zbombarduju toho typka, co tam má ten AA gun. Jelikož... vím přesně, kde se nachází. Tak, ano. Cože? No. Tak to mi nevyšlo. Kolik? 4 killy? No to je hlavně o skore, to nezáleží až tak na killech, tak ještě jednou to dáme, ale tentokrát s bombardérem to by mohlo vyjít. Jelikož bombardér má více životů. Objective,
Tak, pojďme na to. Jo, jeden život jsem ubral, to je super teda. No, aspoň tu mám dva kulomečíky. Až teď se mi dobily bomby. No, skáču radši. Protože mi hodně ubrali. Headshot. Super. Já si vemu radši jeho gear. Jelikož tohle je velmi slabý gear, co jsem měl. Tak jo, to už, s tím už se dá pracovat. A pokud zrovna nejste na dohled sniperů. Zase letadlo, ano, proč musím mít vždycky letadla? Jelikož jsou k dispozici, nikdo je nechce. Tak, teď se vylodím na to Ečko, bych chtěl. To se není možné, já toho blbce tady nezabiju žádným způsobem. Ale mám nápad. Letadlo neberu. Tady do toho vozidla chci, tak. Já ho zabiju za každou cenu. Počkej, já se nechám tady ojebávat. Já ho odstřelím a bude hotové. Ani o tom nebude vědět, co ho dostalo. Jelikož on tam pořád je. A je po něm. Ano. 22. level, kamarádi, ale on se tam znovu spavne. Takže si radši dávat pozor. Na takovou dálku někoho zastřelit, to chce opravdu nějaký skill. No nebo nějaké nadměření dobré, že ano. A máš to, šmejde. A někoho pořád slyším. Aha, to kamož jde za mnou. Pořád to někdo je, ale... Sakryš. Díky, kamo. Já jsem nějak měl teď blbou mušku. Kompletně. Máš. Vidíme. No, já nevím přesně, kde je ten nepřítel. Tenhle přepad se nepovedl. Já nevím, já mám nějak myš blbou. Bych si mohl stěžovat na všechno, že jo? Blbá myš, blbé to. Jo, a proč nemůžu tady? Já chci tady. Tak. Tu už má spadeno několik lidí, určitě. Někdo ze zadu. Cože? On je snad všude. Jednou střelí z té strany, jednou z té. Ano. Tady chci být. Býti. Capturing, ano. Jo, 500 expů, to se mi hodí. To mě posune do výšin, tento krok.
co to... Co to je? Co mě to tu střílí? Někde tu je sniper. Tak, kamarádi, měla by tu být bedna se superklasou někde. Co tu myslím nachází, ale... Asi chyba lávky, jak se říká. Jdeme do AA gunu, ano, ano. Jak mě týpek pořád sestřeloval. Ne, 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 nastupuj do toho, prosím, ne. Tak. Můžeš po mně střílet, jak chceš, ale já se střelím letadla. Počkej, ještě nějaké najdu. Sakra, jsem si ubral sám sobě. Tak, máme tu nějaké letadla? Tak, pěkně. Kašsa. Moc daleko. No, já vás to nechci unudit k smrti. A bych toho šmejda nejradši zastřelil. No, to jsem si moc nepomohl. On tu není. Zrovna tu je letadlo, jak tam nejsem, sakra. Ale ubral jsem mu. Tak pojď. A to zmizelo? Tu zmizel AA gun? Co to jako má znamenat? No. Hold, někdy se musí stát i to, že zemřu. Aniž bych to chtěl. Jsou tu nepřátelé, tak to bude dobré se spavnout. Z nějaké dálky. Jsem si neměl brát snajperku. Sakra, jsem tu jedinej. Sakra, on má vestu. Nedaří se mi. Zkusíme jinou klasu, ne? Proč ne, proč ne, proč by ne? Bude za chvilku konec, to tak vypadá. Tak ještě zkusím kulometčíka. Aspoň, že mám ty tady, no. Hold. Pojme. Jsme v obrněném transportéru. Budeme v obrněném transportéru. Teď jsme v obrněném. To aspoň můžeme střílet, jak je líbo. Tady v této hře je blbe, že nemá žádné jakoby záznamy z hraní, nebo tak, že bych ho komentoval, že musím hrát a komentovat. A nebo jenom nahrát a pak co bude nejlepší, že tak to vydat. Ale na to nemám čas opravdu. Je, kde jedeš jako kámot? Jede jak chce. A to já nechci, já chci tady obsadit F-ko. Jak tam může někdo být? Sakra! To stane není pravda. To má za mnou kryt to auto, ne?
Ale ne, to auto to nekryje. To auto se jenom tváří, že to kryje. Tak. Plamenomečik, to není moc dobrý znamení. Hodně nepřátel. O, no super, jsem si přímo do vyhlídky tady. Jak to udělat? Prostě si dám snajpera. Mám gewérku, tak bych mohl něco zabít. Tam je plamenomečík. Mu nebude stačit ani headshot, ale ten plamenomečík je náš, aha. Tak. Sakra, sniper. Už si jste ho zabili? On to pořád sedí, leží. Ukaž se, sniper. Šest životů by zbylo. Da fuk. 31 minut, tady se server bugl, ale aspoň můžeme to déle hrát. Server se bugl, jelikož to se neodpočítává dozadu, ale dopředu. Takže se jede asi jen tam nahoře, jak jsou ty killy. Já těch 32 minut na tom serveru nejsem, ale stejně. Už jsem se na rozehranou hru připojil. Ještě vyjde Titanfall, tak tam taky bych mohl popřemýšlet nad mulťákem. Ale beta nevyjde, takže asi tak. No. Betu nedají, šmejdi. No, nemám šanci se strefit. Tam je schovaný tank, počkat, kabulet by měla možná ho vyřadit, nebo 25 healthu mu ubrat. No, tank se strefí vždycky. Ano, ano, dejte mi bombardéra a urychleně, tanka už někdo vzal. Abych nestih. Nepojedu tam, kde je AA gun, tam už mě nedostanete. Tak, to by ho mělo uzemnit možná, no ne. To se musím strefit prostě přesně na něj. Tak, tak uděláme piruetu, ne, neuděláme radši. Radši vám to tu budu oblétávat. Co to sakra? Málo životů, málo životů. Tak. Někdo tu je. Někdo tu je. Někdo odstřeluje ze zhora. Měl jsem zůstat vevnitř. Jak vidíte, už 10 minut jsem nikoho nezabil. Jen se tu potloukám. Potloukám a umírám, ale to se vždycky stane. Když nenatáčíte, tak se vám daří. Ale jakmile začnete nějakou multiplayerovou hru natáčet, tak vás tu zabíjí jedna radost. Jedna báseň. Ano, odstřelovat parašutisty, to taky jde. Já jsem ho zabil! No, ty mě zabil tank, ale zabil jsem na velkou vzdálenost. To jsou nejlepší killy, na 200 víc než to bylo půl kilometru určitě. No, nevím, nemůžu určit, jak to je daleko. Baj očko. Ale bylo to velmi daleko, hodně jsem nadměřil. Snad si toho nevšim.
Mám hodně zadržený dech. Hodně se to kývalo, ta muška. Hodně dlouho jsem zadržoval. Ale vím, kde mě odstřelil ten druhý týpek. Ten byl tam na skále. Tam ho napadnu. Nebo můžu odstřelit. Prvně odstřelím a pak co zbyde, to do něj napálím. Máš, mejde. A jo, easy kill. Tak, teď mám tady všechno jako na dlani. A tam dozadu nevidím. Sakryš, ubral mi. Sakryš, tank tam je. No tak poslední nejsem. Dostřelím, ta kulka jde rychleji k zemi, než by se mohl zdát. Počkej, možná jsou tady dole. Taky možné. Ano. Ano. Ano, ano, ano. Sakra, to jsem nechtěl. Dobře, aspoň včasný padák to zajistil. O, můžu do vlaku nastoupit, to je taky dobrý krok. Tak. Radši se schovám, protože tady smrt číhá za každým rohem, jak vidíte, už si po někom střílí. Dobrý, obsaďte to. Jo, 500 bodů mých, 500 bodů mých. Teď do něj můžu napálit. Jsou nahoře, takže by bylo dobré jít nahoru třeba. A nebo do vlaku. Spíš do vlaku, to vás asi víc zajímá. Jdeme do vlaku. Nebo do tanku. Do vlaku, jdeme do vlaku. Tak, co tu máme? O, rychloplné dělo. Jo, zabil jsem někoho. Z vlaku. Avenger bonus. Pomsta, ne? O jeden kill a konec. Jo. Dobře, prohráli jsme. O 34 killů. I like trains. Ano, jak napsal ten nahoře, tak ano. Trainy jsou dobrý. Podíváme se na scoreboard. A, 15. 48, to je dobré, skoro jsem ve vyšší polovině, to se hned jakoby na konci teď připočetlo ty killy. Tak 22. Zase A. Připočte se mi něco. A. Teď už to půjde pomalu. A kolik jsem teda to jako skoro měl? 13 na 23 a bodů 6000, no to se dá. Na konci jsem si přilepšil. Ten konec to zachránil. A jinak to bylo trochu slabší, no musím uznat. Nebylo to tak, jak jsem si to představoval včera. Jsem měl víc killů než smrti a byl jsem druhý dvakrát. To se mi celkem včera zadařilo, dvě hry po sobě, ale to bylo asi tím, že jsem našel nějaký server, kde byli slabší lidé. No. Takže to je asi vše, tady si nemůžete customizovat z menu, ale můžete si customizovat přímo jenom ve hře. A nebo přes internet, to myslím taky jde. Tak náraž se možná podíváme v příštím gameplay, pokud nějaký bude. Opravdu tady nemůžu zaručit, aby to nebylo stejné jako u WoWka, že jsem říkal, budou dva a nakonec byl jeden. Ale i u toho jednoho jsem říkal, že možná ten druhý nebude tady, taky nevím. Prostě bude nebo nebude, to záleží, nevím. Takže asi tak. Snad ten Conquest stačil, no.
Je to její server browser, takže pro všechny dedicate server, serveraře se tam určitě najdete svoje, najdete svůj server, který může být customizovatelný třeba, aby jenom na pušky byl, nebo jenom na vozidla. Tam si můžete upravit podle vlastních potřeb, ale až v plné hře samozřejmě, až si budou lidé tvořit vlastní servery. Tak, no, víc už k tomu nemám co říct. Takže to by bylo pro tento gameplay vše a v příštím videu čau.